Po zpět a pět právě je. A všichni už sedí dávno kolem stolu. Oddělení IT dnes nepije IT. Ani Michal, ani David dnes nepiju kolu. A ty jdeš pozdě, jdeš lej. A každej už má jasno, jak to má být. Koho firma potřebuje a co nepodcení. Systém se musí od základu změnit. Windows. Slova se ujímá Luboš, přátelé, a slibuje pouze několik věd. Neučte mě znát, jak se řídí korporát, a neučte mě znát, jak má fungovat svět. Přináším řešení, vím, jak z krize ven. Zde jsou mé postupy a mé vize změn. To jsou mé hodnoty a v nich je jistota. Každý z nás právě teď do lepšího života. Okno otvírá, už to začíná. Každý zaspívá, IT, IT, a já. A povstání spím, sedě renese z místa. Hvězdář i filozof staví vzdušné zámky. Pila perly stane jedný život a známky. Stoupenci utopie, utonulí ze stulí. Utopenci, svědci, obložení cipulí. Buditel je nevzbuditelný, on je off. A v novém okně vzniklo těchto několik slov. Lorem ipsum. Lord, sit down, let Lord.